Ahoj děti, pojďme se již podívat na 55. stránku nadepsanou D11 a začneme prvním cvičením. Tak, cože to tady je v zadání? Přečtěte, spočítej a napiš. Počítat. Budete spíš rozkládat tato čísla na tři části, ale pozor, tady je ten růžový rámeček, který nám říká, že součet těchto dvou čísel v tom růžovém rámečku je 10. No a víc vám už napovídat nebudu. Takže prosím, přerušte video a vyřešte. Za chvíli si ukážeme řešení. Tak, fajn, máte, já to zkusím vyřešit taky. Takže 17 rozdělím nejdříve do 10, třeba 1. 9, to je 10 a do 17, 7. Tak tady bych mohl 5 plus 5 a ještě 8 do 18, 2 plus 8 plus 9 a trošku si zablbnu s no, nulou. 10 plus 0 a do 20, ještě 10. No, a řešení, to si myslím, že všechna řešení tady určitě nejsou, protože těch je hodně. Ještě to musím zmenšit. Tak, těch je hodně, jsou tady jenom některá tady dole. Jsou tři tečky, to znamená, že vy můžete mít ještě další a další řešení. Tak já si jenom porovnám, jestli jsem se trefil. 1, 9, 7, hele, tady je 9, 1, 7. Takže něco podobného jsem vytvořil také. 5, 5, 8, ne, tak tady jsem se netrefil. 2, 8, 9, 8, 2, 9, takže tady mám podobné řešení, jako je tohle. 10, 0, 10, 0, 10, tak tady mám takhle, tak fajn. Takže. Tři podobná řešení. No a vy budete mít další a další řešení. Prosím vás, pokud máte různá řešení, vzájemně si to zkontrolujte, jestli je to opravdu rozložené toto číslo, a jestli ty první dvě čísla dávají dohromady výsledek 10. Tak. A to máme za sebou první cvičení na téhleté stránce.